Vítejte u sledování červnového dílu České vědy. Jako každý měsíc se společně ohlížíme za zajímavými a mnohdy převratnými výzkumy Akademie věd. Dnes natáčíme v Ústavu biologie obratlovců ve Studenci. Součástí tohoto ústavu je také chovné zařízení pro drobné obratlovce, obojživelníky a ptáky. Díky němu si můžeme odpovědět na důležité otázky evoluční biologie. Ku příkladu, jak udržet v přírodě biodiverzitu. Když už jsme u té rozmanitosti druhů, věděli jste, že tým českých vědců v Africe objevil úplně nový druh krokodýla? Ne? Tak se podívejte na dnešní první reportáž. Tak náš výzkum se zabývá diverzitou a evolucí plazů a obojživelníků ve střední Africe. Zkoumáme především diverzifikaci nových druhů, což znamená, že nás zajímá ten proces, díky kterému z nějaké populace živočichů postupem času během milionů let vznikne víc než jeden druh. Zkoumáme tu evoluci pomocí genetických metod, protože ta genetika nebo ten molekulární výzkum nám umožňuje studovat jevy, které bychom volným okem nemohli nikdy vidět. Takže děláme expedice do střední Afriky, kde sbíráme materiál a ten pak analyzujeme tady na Ústavu biologie obratlovců. Stále jsou mezi námi druhy, které nejsou vlastně vědecky odhalené. V Africe se nám podařilo vlastně objevit dosud neuznávaný druh krokodýla. Na jehož vlastně uznání ze strany vědecké komunity pracujeme a připravujeme podklady, aby jsme mohli brzy vypustit publikaci, která doufám, pevně věřím, přinese důkazy o tom, že daný krokodýl si zaslouží být uznávaný jako plnohodnotný druh. Tak, tady máme schovanou největší žábu světa. Je to žába, která se vyskytuje v Kamerunu a v rovníkové Guineji. Může dosahovat hmotnosti až 3 kg. Některé údaje říkají, že to může být ještě i víc. Tento jedinec neváží ani 1 kg, takže patří, dá se říct, k těm menším jedincům v rámci svého druhu. Veleskokan goliáší obývá poměrně extrémní prostředí, žije v rychlých, dravých řekách. Jeho způsob života je velmi akvatický. Vylezá vlastně na souš jenom v noci na několik hodin, aby ulovil nějakou potravu. A díky tady tomu vodnímu způsobu života se o něm téměř nic neví. Takže pro nás bylo velmi zajímavé pracovat s touto žábou, která je tak trochu endemitem Kamerunu a získali jsme nějaké genetické vzorky, takže jsme velmi zvědaví, jaké výsledky z toho zejdou. Tady máme žáby z centrálního Konga, takže úplně uvnitř konžských pralesů nejhlouběji, jak si dokážete představit. A tyhle jsou zase zajímavé ze systematického hlediska, poněvadž se ukázalo vlastně studiem jejich DNA, jsme zjistili, že je to úplně nový rod žáb, ještě nepopsaný. Jakmile objevíme nové druhy, někdy třeba i nové rody nebo čeledi zvířat, tak pak
můžeme třeba ty oblasti, kde se vyskytují, mnohem lépe chránit. Každý ten druh má svoji nezastupitelnou roli v přírodě a v ekosystému a nikdy nevíme, když nějaký druh zmizí, co vlastně v tom ekosystému najednou bude chybět a může se to nějak negativně projevit. Každý, byť zdánlivě nezajímavý druh, může přinést i jednou něco prospěšného pro lidstvo. Například já studuju obojživelníky a ti mají v kůži velké množství antimikrobiálních látek. Takže tenhle potenciál zcela jistě nelze zanedbávat. Na planetě Zemi se stále nachází nové živočišné druhy. Na Marsu zatím život nenašli. Našli tam ale opály. No tohle nejsou opály, oni tam ale opály našli. Co mají společného opály s životem na Marsu? Mě se neptejte. Mars je čtvrtá planeta sluneční soustavy a v současnosti nejlépe prozkoumaným tělesem vesmírného objevování. Na jeho povrchu se nachází vysoké sopky, ale i hluboké kaňony. Když se podíváte na mapu Marsu, tak si na první pohled můžete všimnout několika věcí. Jednou je ta, že severní a jižní polokoule Marsu jsou naprosto rozdílné. Zatímco severní polokouly tvoří převážně nížiny, kde se nachází relativně malé množství impaktních kráterů, tak ta jižní polokoule je pro změnu tvořena vysočinami nebo vyvýšenými oblastmi, kde se nachází velké množství impaktních kráterů. To vám napovídá, že ta severní polokoule musí být mnohem mladší než polokoule jižní. A právě oblast tohletoho kaňonu je něco, na co my jsme zaměřili ve spolupráci s mými zahraničními kolegy naší pozornost. My jsme se snažili prokázat, že se v této části nachází sopečná činnost. Proč? Protože existují hypotézy, že oblast Valles Marineris je v podstatě rozsáhlý rift, tedy prasklina, kůry Marsu, kdy vám vlivem té poruchy dochází k tomu, že vám vystupuje k povrchu magma, které vám může dát vzniku vulkanismu. Tahle ta hypotéza je velice stará, je několik desetiletí, nebo existuje několik desetiletí, nicméně nikdy se žádnému vědeckému týmu nepodařilo v oblasti Valles Marineris prokázat sopečnou činnost. My jsme se tak pokusili najít nějaké známky toho, že se někde na dně kaňonu Valles Marineris známky sopečné činnosti nachází a myslíme si, že jsme v tomhle tom uspěli. Badatelům se podařilo popsat více jak 200 kuželovitých těles, o kterých se domnívají, že jsou výsledkem sopečné činnosti. Napovídají o tom výsledky měření, ve kterých se vědci pokusili porovnávat tvary těles s tím, co znají ze Země, ale i z jiných oblastí Marsu. Jsme se snažili určit na základě vlastně dat pořízených sondou, která obíhá okolo Marsu, jsme se pokoušeli určit, které horniny vytváří tyhle ty kůžele. Podařilo se nám objevit pyroxen, což je minerál, který je naprosto pevně spjat se sopečnou činností. Současně se nám podařilo objevit opál. Ze Země víme, že opál je minerál, který je schopen do sebe zachytávat případné známky života. Kdyby se tak v historii Marsu nacházel život, tak vlastně tahle ta oblast uvnitř Valles Marineris může být naprosto skvělým místem, kde můžeme zkusit známky minulého života hledat. Já tím nechci říct, že na Marsu život existoval, jenom se snažím říct, že tady máme doklad toho, že se tady nachází minerál, který by byl schopen případné známky života krásně konzervovat pro náš další výzkum. Tohle jsou feromagnety. Každý je dobře zná. Je to takový magnetový mainstream. Existuje ale ještě další skupina magnetů, která je daleko méně probádaná a má spousty zajímavých vlastností. Zabýváme se spintronikou a to je oblast výzkumu, ve které se snažíme nalézt nové principy fungování mikroelektronických součástek, ale v tomto případě ne založených na polovodičích, ale na magnetických materiálech. My jsme se v poslední době zaměřili na jeden speciální typ magnetických materiálů, a to jsou tzv. Antiferomagnety, protože všechny současné spintronické součástky jsou založeny na feromagnetech. To jsou takové ty klasické magnety, které známe například z kuchyňských magnetů. Ale v přírodě existuje ještě druhá skupina magnetických materiálů, takzvané antiferomagnety, které se navenek magneticky nechovají, ale vnitř mají také magnetické uspořádání. A my se snažíme právě využít tuto druhou polovinu magnetických materiálů pro mikroelektronické součástky.
Ty antiferomagnety mají některé zajímavé vlastnosti, které feromagnety nenabízejí. Jednou z nich je, že například nejsou citlivé na rušivá vnější magnetická pole, která jsou všude přítomná, takže můžou být odolnější vůči různým rušivým vlivům. A ještě možná zajímavější je, že v principu mohou fungovat mnohem rychleji, že zápis informace do antiferomagnetu jsme ukázali v experimentálně, že může být až tisíckrát rychlejší než ve feromagnetech. My si myslíme, že ty spintronické součástky mohou mít využití nejenom v těch klasických počítačích, ale i v tom, čemu se dneska říká internet věcí. A to jsou všechny ty mikroelektronické součástky, senzory a malá zařízení, která jsou rozmístěna v ulicích měst, v budovách, v autonomní dopravě a tak dále. A tam spintronika by mohla mít velké využití. Abychom to pochopili, jaké vůbec tam můžeme využít, tak jsme se rozhodli, že jednu takovou aplikaci zkusíme uvést sami do života. A to jsou detektory vozidel v ulicích, založeny na spintronickém principu. Jak legitimizovat moc před svými podanými? Myslím, že tahle otázka je aktuální i dnes. Máme tu knižní novinku. Kniha pojednává o konceptech panovnické autority a způsobech legitimizace vládní moci ve světě 14. století. Snaha nějakým způsobem vysvětlit podaným a obhájit svrchovanou autoritu vládce vlastně byla vlastní všem politickým systémům a všem kulturním oblastem napříč celým světem. Můžou se v nějakých jednotlivostech odlišovat navzájem, což je dáno tím kontextem. Nicméně základy, na kterých stavěli a nějakým způsobem rozvíjeli všechny tyhle své ideje, byly podobné a stejně tak prostředky, které užívali, byly také stejné. 14. století bylo v mnoha ohledech převratným obdobím, které vlastně vidělo položení základů, směřování do budoucna pro mnoho státních útvarů, tak jak je známe dneska, a také kde dochází k tomu, že vlastně politické a kulturní prostředí je spoluurčováno tím, co se dělo právě v tom 14. století a nějakým způsobem modifikuje kulturní, politickou a další realitu některých současných států dodnes. Zmíněnou knihu můžete vyhrát správnou odpovědí na otázku. Spintronika se zabývá novými principy fungování mikroelektronických součástek založených na za A polovodičích, za B supravodivých materiálech, anebo za C magnetických materiálech. Odpovědi zasílejte do 20.6.2018 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítěz získá knihu z nakladatelství Akademia Jedno slunce na nebi, jeden vládce na zemi o legitimitě moci ve světě 14. století. Jde o kolektivní monografii, která byla nominována jak na cenu nakladatelství Akademia 2017 v kategorii Původní vědecká nebo Populárně naučná práce, tak na Magnézii literu v kategorii Naučná literatura. Tak to je prozatím všechno. Nezapomeňte se dívat zase příště. A taky nezapomeňte, že v červnu je Veletrh vědy. Více se dovíte na www.veletrhvědy.cz. Vědě zdar!